Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u kafíčka. Takže já jsem si kafíčko udělal, ale protože je čerstvý, tak je horký, tak to si tady nebudu teď pálit jazyk. A vy už ho možná máte hotový. A já si budu chvilinku míchat karty. Padlé andělé. No a uvidíme, jestli je tu nějaká zajímavá informace. Dneska se mi nějak hrne obrus. Takový pohodový věštění to u kafička, nic náročného. Je to takový spíš pobytí spolu a co tu vyplyne. Víte co, chodíme vytáhnout tři karty. Zrovna tyhle. A chodí mi, abyste si z nich jednu vybrali, která je pro vás vlastně nejdůležitější. Která je pro vás ta pravá, co? Já vám dám chvilku, abyste si to procítili. Asi si trochu spálím jazyk. Dobrý, není to tak špatný. Tak se na to mrkneme, jaký je to pro vás poselství. Máme tady Bastiana, máme tady Stana a máme tady kolo štěstí. Kolo štěstí je vlastně symbolicky celý balíček padlých andělů. Všichni padlí andělé jsou tady vlastně v těch oknech a vystavují se na odiv. Stan je to jako takový světoběžník. Bastian jako nějaký dobrodruh, který jde objevit nový svět. Tyhle dvě karty mají podobné vlastně poselství a s tím rozdílem, že Bastian, to je vlastně taková jeho první cesta. Jo, Stan, to už je takový vyspělý Bastian, ten už těch cest má hodně, hodně za sebou. Proto světoběžník, proto hodně zkušeností, stále si uchovává otevřené srdce. Bastian má otevřené srdce a teprve ho budou čekat zkoušky, ve kterých si bude rozšiřovat své srdce. No a tady mi chodí, jako kdyby byla touha, aby ten svět přišel ke mně. Jo, kam bych já chodil, kam bych já lozil, já budu prostě doma a všechno přijde ke mně. Dobré pro podnikatele, horší pro osamělé duše. Pro osamělé duše bych doporučil, aby se vydali jednou z těch dvou cest. Ale možná, že i tadyhle může být někdo, kdo už toho má hodně za sebou a kdo se vrátil. Jo, kdo vlastně už ten svět prochodil, spoustu věcí vyzkoušel a třeba to má jako takový odpočinek, jo, že vlastně nechce dál vyhledávat své štěstí. Teď má za to, že to je klíč pro něj, že to štěstí k němu přijde samo. Bastian vlastně možná z toho domu vychází, že zase došel k přesvědčení, že když k němu to štěstí nepřišlo, tak že bude na čase za ním trošičku vyjít. Má u sebe tašku, do které může poskládat nějaké své věci a je oblečený v celku prakticky. Stan už je v podstatě skřídly a svět ve svém srdci. Je to takový Diogenes v sudu, mi vlastně chodí říct, jo, že nepotřebuje příliš mnoho věcí na cestu. Bastian teprve zjistí, co všechno potřebuje. Jo? Jestli něco, co nese, není náhodou zbytečný náklad. Tadyhle cítím víc tu odpočívající figuru, jo, která tady tak jako sedí na parapetu okna. Možná je to pro ní čas si číst knížku nebo se jenom dívat z okna. Jo, tady bych se ptal, jak často si dovolíte sednout si na parapet nebo k oknu a dívat se ven. Jenom tak, hoďku sedět, hoďku se dívat, jak se to děje venku, všechno bez vás. Možná příhodná karta pro nemocné. To je to čas nějakého pozorování.
Jo, teď mi chodí, můžu se dívat na dům a na okna a co se děje za okny. Jo, jako kdybych ve svém zranění mohl žít skrze životy jiných lidí. Pak tady cítím ty dvě opřené figury o sebe, které mají v sobě oporu, nejsem sám doma. Jo, někdo to má podobně jako já. A pak je tady někdo tak jako ve stínu. Téměř není vidět. Člověk neví, jestli vidí záclonu a za ní lampu a on je to nějaký padlý anděl, který se tam tak skrývá. Nechce být vidět. Jo, vlastně přeje si zůstat v utajení. Takže je vidět, že tady ty motivace těch padlých andělů jsou různorodé, jako proč jsou v tom domě. Ale to základní nastavení všech je, to štěstí přijde ke mně samo. Tady mi chodí jako klíč úsměv, můj úsměv. Není to nějaký rozesmátý úsměv, jo, od ucha k uchu. Není to takové pochechtávací usmívání, je to spíš takové to klidné, co z člověka vyzařuje. Jo, můžou to být lehce pozvednutý koutky ve správný čas. Stan má docela dost dobře vychytaný svoje vyzařování a jak ho přenáší navenek. No, on je vlastně jakoby pravdivý k sobě a to, co vyzařuje, je v souladu s ním. A tím, že to je v souladu, tak to nepůsobí pohoršlivě. Co znamená, lidé na něm poznají, když je unavený a poznají, když je naštvaný a poznají, když je veselý. Ale to neznamená, že by klesala hladina jeho světla. U Bastiana mi chodí takové jako spojení s přírodou, jakože stromy mohou být pro jeho duši takovými průvodci nebo kamarády. Že by ve svém okolí měl najít, i když jsem třeba sám a nemám důvod někam vycházet, přítele v podobě stromu. Jo? Podívám se okolo svého bydliště, kde je nějaký strom a pokusím se s ním navázat kontakt, nebo si najdu takový strom, který je ochotný se mnou komunikovat. Možná je to série nějakých stromů, jo, které potkávám při své pravidelné procházce. Takže jestli tady někdo komunikuje nejvíc, tak je to ten Bastian, ale komunikuje ve smyslu otevřenosti, receptivnosti, schopnosti přijímat nějaká poselství od toho rostlinného světa. A něco drží v ruce a my nevíme, co to je. Možná je to list, který sebral. Možná je to rukavice, kterou si nese a kterou si chce navléknout. U Stana máme ono kolo v jeho srdci, které představuje i také nějaký vhodný dopravní prostředek, který pro svůj život zvolil. Že v adekvátní k jeho životu. Jo, ne vždycky potřebujeme auto, ne vždycky potřebujeme kolo, ne vždycky potřebujeme longboard, ne vždycky potřebujeme... On má vždycky ve své životní etapě ten dopravní prostředek, který potřebuje. A nebo ho nemá a využije těch, které se mu nabízí. A u toho kola štěstí mi ještě chodí, že vlastně zanedbávají všichni ti, co jsou doma, ducha toho místa. Jo? Oni to pomenovávají něco jako genius loci toho místa, ale chodí mi, že když se budou nudit, můžou nějakým způsobem participovat na změnách, na proměnách toho místa. To, že nevycházím do světa, neznamená, že nemůžu zasadit před domem kytku, nebo že nemůžu pohrabat listí, nebo že nemůžu sebrat odpadky okolo, nebo že se nemůžu zúčastnit pomoci, jako to místo nějakým způsobem vylepšit. No, tak takové bylo poselství u kafíčka z padlých andělů. Nezapomeňte, že karty jsou k dostání na The Game Crafter, pokud byste o ně měli zájem, jsou k ním i skripta ke stažení. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.